lidi, já chtěl bych vás jenom pozvat na koncert, který bude 6. května a bude v Liberci. Tady máte plakát a určitě se na nás přijďte podívat. Ahoj všichni, asi jste si mohli všimnout, že před pár dny jsme natáčeli nový klip k nové písničce s Aničkou. A já vám teďka chci oznámit, že už zítra ve středu bude vycházet trailer v 5, takže v příštím storíčku máte... Dneska nám skončilo vyučování o 2 hodiny dřív, takže jsem spokojená, že jsem už konečně doma a mohla jsem dělat testy do autoškoly. Uvařila jsem si moje nejoblíbenější jasminovou rýži s máslem a se sýrem. Jakoby vím, že to není úplně, že vydatná strava, ale já neumím vařit nic jiného. A natočila jsem pro vás story time o tom, jak jsem byla na Tinderande. Už jsem o tom taky několikrát říkala na streamech. A říkala jsem, že to natočím na story time na YouTube, takže dneska jsem to udělala. Ještě co vám chci říct a poslouchejte všichni teďka. Na Aděným profile už vyšel trailer na naši novou písničku Pátek večer a v pátek večer v 18.00 už budete moct vidět celý videoklip a slyšet celou písničku. Zároveň k tomu natáčení samozřejmě i backstage a vyjde vlog z natáčení, ten bude zase u mě na kanále, takže se máte na co těšit, na obě tyhle ty věci a na dalším storíčku vám to ukážu a doufám, že se nám to bude líbit. Já jsem z toho úplně nadšená, moc se mi to líbí. Užili jsme si natáčení, užili jsme si i nahrávání a těším se, až si to budeme všichni zpívat. Dobrý ráno. Make-up. Všem kromě. Blanku. Dobré ráno, je půl osmé. Zítra v ráně píšu 6 testů, a my se toho sem opět tady a barvíme se na make-up barvu. Ale víš co ani, my si vždycky řekneme, že... my se vidíme... 20 minutama jsem prostě brečela v mé...